Jsou ty časy, kdy jsme měli dámské porady, přišel dopis o tom, že tě vzali na práva. Jediná otázka byla, zda to bude trestní, protože mě nepomůže žádná náprava. A tak má Karel Narosky 30 lety, pičo, zase blíž k hrobu, kámo. Nevadí, protože být na sračky, to je vůle má. A když s Karlem nejsme na sračky, tak to nejsem já. Zažili jsme toho spolu mega moc, lidí na každé chatě, myška v autě na cestě do akvaparku, přežraní v restauraci nebo chlastání v parku. Už krásných 12 let v životě mám, normálně přemýšlím, že si těj nechám. Hlavně se nestresuj tím věkem, páč je to jen hloupé číslo, protože i v 80 nás bude v patech zajímat jen to, kam půjdeme na to pivo. Užij si svůj den, várele, jídlo připraven, zase blíž k hrobu, kámo. Nevadí, protože bejt na sračky, to je vůle má. A když s Karlem nejsme na sračky, tak to nejsem já. Jídlo připraven, zase blíž k hrobu, kámo. Nevadí, protože bejt na sračky, to je vůle má. A když s Karlem nejsme na sračky, tak to ne.